Tady máme ten magický boxbox. My name is Monica Neverland, 26 years old, I have experience with acting. Okay, blah, blah, blah. Momentálně se v mé hlavě odehrává nadšení, trošku klaustrofobie. Já nevím, jsem zmatená. Spím v takovém momentálně lehkém pyžámku v odstínu mentolová. A momentálně s kým spím? Spím s kým? Pím s kým? Počkej, si to přepočítávám v hlavě ty jména. A no prostě užívám si jako svobody. Užívám si toho na 100%. 100% svobody v karanténě? Tenhle pracovní kontext, co pro tebe představit, co tady připravuješ? Ráda bych si založila modní značku. Zatím jméno nebudu prozrazovat, nechám si ho pro sebe, takže tady skicuju, pracuju tady, vytvářím si moodboardy a získávám prostě informace a podněty. Dobrý den! Chcete dezinfekci? Koho že pomlouváš? Nejvíce pomlouvám Sonnyho Vargase, je to pro mě největší výzva. A zároveň je to velice rozmanitý člověk. Pro mě jako pro vlastně choreografa a právě burlesk je velice důležité, aby jsme spolu hezky vycházeli. Takže samozřejmě nejvíce řeším ano našeho principála Sonnyho Vargase. Před pár týdny jsem měla takovou kreativní chvilku a malovala jsem vulvy. A Egon Schiele byla taková jako moje inspirace, ale jinak ne. Jako líbí se mi jeho tvorba a je to jedna z mnoha inspirací samozřejmě. Celý tým Prague Burlesque je bláznivý. Každý je bláznivý trošičku jinak a čím víc je to osobitější a na nic se to nehraje, tím víc je to pro mě inspirující. Prostě klasika. Když nás někdo natáčí v backstage, tak se buď bavíme prostě o menstruaci nebo o chlapech. Mám ráda vysoké muže, inteligentní muže, muže s otevřenou myslí, kteří se o sebe starají a mají zájem a rozhled. Kde prosím vás takový muži jsou? A charisma, krásný mozek s krásným srdcem. A potkám já? Ano, myslím si, že potkám lásku svých snů. Já totiž nezbírám jako CDčka, jo, ale tam samozřejmě Sonnyho Vargase, toho poslouchám každé ráno při mé józe. Ten bude nasraný. Tak to je jasný, že jo. Potom tady mám Leoše Mareše. Ten, toho jsem jednou potkala na jednom jobu. Tak můžeš mi to odpočítat, Davide. Svět se mění každý den. Já se měním každou minutu. Vždycky jsem měla obavy z budoucnosti. Skvělá odpověď. Myslím si, že se svět změní. A doufám, že je k lepšímu. Já taky. Takže jo. Monina. Ladies and gentlemen, that was Monina. A v dalším díle uvidíte Coca Valente. Vox Box.